Dobrý den, sledujete regionální televizi iVysočina.cz a my vás teď pozveme do Třebíče. Na vaší regionální televizi začíná Třebíčský magazín, přehled nejdůležitějších událostí z Třebíče. Jsme rádi, že se díváte. Dlouho neotálejme a pojďme se podívat na první reportáž. Rekonstrukce Václavského náměstí v Třebíči vstoupila do druhé etapy projektu, která přináší celkovou revitalizaci této důležité oblasti. Rozběhla se rekonstrukce Václavského náměstí, kde kromě sadových úprav, kterými projde ten přilehlý park, dojde ke změně povrchu komunikace. Tyto kostky, které tady jsou, budou nahrazeny asfaltem. Kostky nedáme pryč, ty si uschováme, abychom je mohli využít případně v historické části města nebo tam, kde se kostky nachází a budeme potřebovat nějaké na doplnění. Ty kostky jsou velmi ceněné, protože jsou tady dlouhá léta. Další věci, které zde proběhnou, je rekonstrukce inženýrských sítí, vodovod, kanalizace, elektřina, plynovod zde je, bude zde nové veřejné osvětlení a dojde k celkové rekultivaci tohoto prostoru, který jako jeden z posledních v rámci této lokality chybí. Plánovaná rekonstrukce zahrnuje nejen nové komunikace a chodníky, ale součástí projektu jsou také sadové úpravy. Vše by mělo být dokončeno v srpnu letošního roku. Lokalita Vídeňský rybník v Třebíči se chystá prožít značnou transformaci. V rámci nového urbanistického projektu by měly vzniknout dva rozsáhlé pozemky určené pro výstavbu bytových a rodinných domů. Město Třebíč připravilo lokalitu Vídeňského rybníku na prodej developerům tak, aby zde mohly vyrůst bytové domy a rodinné domy. Ta lokalita je rozdělena do dvou částí. První část má zhruba 2,5 hektaru a na nich vyrostou bytové domy s celkem 220 bytovými jednotkami. Samozřejmostí bude vybudování zeleně, bude tady nějaká retenční nádrž na vodu, podzemní kontejnery, zkrátka veškerá občanská vybavenost. Druhá část pozemku, tam má také zhruba 2,5 hektaru, tam vyroste 48 rodinných domů. Ty pozemky budou o velikosti 200 až 600 metrů čtverečních. Projekt Vídeňského rybníku klade důraz na moderní bydlení, které je v souladu s přírodním prostředím a současnými ekologickými standardy. V polovině srpna letošního roku proběhne elektronická aukce na oba dva pozemky. Jeden pozemek, ten větší, kde budou ty bytové domy, tak bude mít vyvolávací cenu 125 milionů korun a pozemek, kde vyrostou rodinné domy, tak ten bude mít vyvolávací cenu 114 milionů korun. Město Třebíč chce prostřednictvím developerů vytvořit větší nabídku bytů a možnosti k bydlení v Třebíči tak, aby tlačilo na to, čím větší bude nabídka, tím samozřejmě ty ceny budou klesat pro koncového uživatele a my chceme, aby lidé v Třebíči měli dostupné bydlení. Plán rozvoje oblasti Vídeňského rybníku předpokládá, že do konce roku 2030 bude kompletně dokončena výstavba bytových jednotek i rodinných domů. Sledujete Třebíčský magazín na regionální televizi iVysočina.cz. Jednotlivé reportáže z našeho magazínu najdete také v našem zpravodajství a ucelený sestřih všech událostí pak v magazínu každý čtvrtek. Právě teď vám nabízíme další novinky z Třebíče. Nový most Poušově bude brzy otevřen, což je vítaná zpráva pro místní obyvatele i návštěvníky této rekreační oblasti. Již 15. června předpokládáme, že most bude zprovozněn, to znamená, budou po něm moci jezdit auta, pěší i cyklisté. Nově most bude mít šířku 6,6 metru, včetně chodníku pro pěší, což bude velká změna oproti tomu, co bylo předtím. Výstavba se trošičku zpozdila, bylo to díky tomu, že po sundání té staré konstrukce se udělala důkladná diagnostika právě založení mostu. Zjistilo se, že to založení je velmi chabé, tudíž muselo přeprojektovat a byly vybudovány nové betonové piloty, které byly dokončeny do konce března letošního roku a právě začátkem dubna byly navezeny nové nosníky, které jsou kompletně dřevěné. Ty trámy jsou položeny k sobě a jsou spřeženy ocelovými lany a na ně bude položen ocelový plech, včetně potom samotného povrchu toho mostu. To znamená, most bude kompletně dřevěný, což je rarita v rámci České republiky a jak jsem říkal, od začátku června bude sloužit
občanům. Oprava mostu v Poušově má také svou historickou stránku. Most Bailey Bridge, který byl zde dříve, musel být uzavřen v listopadu 2022 kvůli poškození způsobenému těžkými vozidly. Ačkoliv byl rekonstruován pro vozidla do 2 tun, mnoho projíždějících automobilů tuto hranici překročilo, což vedlo k nutnosti výměny mostu. Starý most, který zde byl, ta známá Bailina, jak jsme ji říkali, tak byl částečně darován do Muzea vojenské historie a částečně zde u tohoto nového mostu bude takový malý památník z částí konstrukce, abychom si všichni mohli připomínat, co zde bývalo předtím. V Třebíči začala rozsáhlá rekonstrukce koupaliště Polanka, oblíbeného místa místních obyvatel i turistů, které má za cíl proměnit zařízení v moderní vodní areál. 8. dubna bylo předáno staveniště a konečně začala rekonstrukce Polanky, na kterou jsme se také chystali několik let. Součástí té rekonstrukce bude výměna bazénů s tím, že velký 50-metrový bazén bude rozdělen na 2 části. Jedna bude relaxační, druhá bude plavecká. Novinkou bude vyhřívaná voda, což je naprostý základ. Samozřejmě rozšíří se i nabídka občerstvení i zázemí pro návštěvníky Polanky. Kromě bazénových zařízení se dočká vylepšení také provozní budova. Bude zde nová kotelna, úpravna vody, šatny, toalety a sprchy. Rozšíření se dočká také stravovací prostor, který nabídne venkovní posezení. Pro nejmenší návštěvníky bude připraveno nové dětské hřiště a zlepšeno veřejné osvětlení. Po dobu výstavby a rekonstrukce Polanky samozřejmě Polanka bude uzavřená, ale návštěvníci Třebíče se mohou plaveckým sportům a radovánkám věnovat na laguně, což je krytý plavecký areál zde v Třebíči, jeho součástí akvapark, ale u této laguny se nachází i venkovní bazén a po dohodě s provozovatelem se rozšíří nabídka letních služeb tak, aby lidé, kteří chodili na Polanku, mohli teď v létě chodit na lagunu. Toto modernizační úsilí je pokračováním dlouhodobých investic do koupaliště Polanka, které má bohatou historii a je spojeno s třebíckým rekreačním životem už od počátku 20. století. Koupaliště Polanka, které v minulosti sloužilo jako říční lázně, je také domovem památkově chráněných dřevěných kabinek. Dokončení revitalizace je plánováno na květen příštího roku s cílem otevřít nové koupaliště před letní sezónou. Každý rok se 22. dubna lidé po celém světě spojují, aby zvýšili povědomí o otázkách životního prostředí a inspirovali k činnostem, které pomáhají ochránit naši planetu. Město Třebíce již několik let připojuje k oslavám tohoto dne. Dnes na Karlově náměstí probíhá Den Země, který každoročně slavíme 22. dubna. V České republice je to od roku 1990, ve světě to bylo již předtím. A smyslem oslavy tohoto dne je slavit naši zemi jako takovou, to znamená dívat se na ekologickou záležitost naší země, jak třídit odpady, jak se zachází s vodou a podobně. Zde na Karlově náměstí máme nachystáno mnoho stánků, mnoho aktivit, ať už od firmy, která zabezpečuje třídění odpadů, což je SKT, nebo vodárenská akciová, která nakládá s vodou. Program je určen pro širokou veřejnost, především pro děti, tak aby oni od začátku svého působení v životě věděli, že je smysluplné třídit odpad a že je smysluplné vzorně se chovat k naší zemi, protože naši zemi tady máme a musíme se chovat tak, abychom ji tady měli i do budoucna. Na náměstí v Třebíči byla připravena pestrá škála aktivit pro všechny věkové skupiny. Rodiče s dětmi si mohli vyzkoušet různé ekologické hry, jako například třídění odpadu nebo poznávání rostlin a zvířat. Tento Den Země na Karlově náměstí v Třebíči ukázal, že spojení zábavy, vzdělávání a praktických zkušeností je účinným způsobem, jak zvýšit povědomí o ochraně životního prostředí. Třebíčský magazín pro dnešek vyčerpal všechna témata, která jsme pro vás nachystali. Novinky z Třebíče připravujeme už nyní do dalšího vydání Třebíčského magazínu. Sledovat jej můžete každý čtvrtek od 18 hodin ve vysílání naší televize. Třebíči nás nově naladíte také ve vysokém rozlišení, a to na 27. kanále DVBT2. Děkujeme, že se díváte. Mějte se hezky a příště opět na viděnou.